Ale je to fajn, že jsme to takhle zaznamenovali. Tak já vás teda vítám u vás. Respektive děkuju, že jsem vás mohl takhle navštívit. Moc děkuju Ondrovi, který aspoň z mýho pohledu vyladil velmi dobře, řekněme to pole na nějaký vnímání, protože já si myslím, že je to mnohem v něčem lepší než nějaký mluvený slovo. Já mám osobně nejradši mám ticho a potom hudbu. Nevím, jestli znáte, já mám jeden ze vtipů, který mám nejradši, je, když se, jak se říkalo, že na počátku bylo slovo. No tak to znamenalo, že zvuk už byl. Teda světlo, že on řekl, budiš světlo, řekl ten pán, budiš světlo. No tak to zvuk už musel být. Na to se zapomíná. Počínám se tím, že jako budiš to světlo. Ale dneska, jako pro mě teda musím říct, že to je v něčem velice jako silný moment a asi věřím, že pro každýho, protože já vždycky zdůrazňuju, že my se nemusíme učit být dětmi. To se nepotřebujeme učit. Neboť každý z nás se narodil jako dítě. My se spíše učíme být těmi dospělými, což je mnohem náročnější lekce. Mnohdy raději zůstáváme těmi dětmi. Pak je samozřejmě velmi obtížná situace, kdy to dítě, psychicky, mentálně dítě, teda taky už má to dítě, až to takhle zase zařídí ta příroda. Kdyby se to mělo řídit naším úsudkem, tak už jsme dávno vymřeli. Naštěstí máme ty pudy. Ty s náma nevedou diskuzi. Pudy. Jo, to mi říkala máma. Jestli jako, že sex je pudová záležitost. Buď to pude, nebo nepude. Takže to je, naštěstí máme ty pudy, který se nás neptají na to, jestli jsme nebo nejsme děti, ta příroda prostě zavelí a i když jsme třeba ještě děti, tak máme další děti, ale ono tím potom, pak se vlastně dělá práce těm psychologům a těm terapeutům a všem, který se pokoušejí alespoň trochu zmírnit ten chaos. Takže nepotřebujeme se učit být dětmi. A pak je tady druhá věc, kterou ta příroda taky v jistém smyslu dává. Možná, když to budeme dneska z dnešního hlediska se na to dívat, jako na tu iniciaci. Jo. Já jsem vyrůstal v době, kdy teda já jsem na ty dva roky na tu vojnu šel, protože jsem idiot, tak jsem si myslel, že to bude mít jako smysl. A protože jsem ještě větší idiot, než jsem si myslel, tak právě jsem byl zasvěcen do toho totálního nesmyslu, ale byl jsem zasvěcen. Dneska si to googlujou jako kluci na těch internetech. To není zasvěcení. Zasvěcení pro toho chlapa je to opravdový zoufalství. Ten idiot vám říká, jak to bude. Jo. Nechápe nic, ale prostě vy stejně ho musíte poslouchat. A ten smích vás stejně přejde časem. Že jo. Já když jsem tam nastoupil, tak nám dávali ty hadry. Že jo. A tam byl chlapík, který, jak jsem pak pochopil, už tam byl rok a půl, a on takhle bral ty věci z těch regálů. A já jsem tam takhle stál, byl jsem na řadě, a on mi to házel. A já jsem si myslel, že on mě bere jako brankáře v házení. Házel mě to po každý úplně jinam. A já jsem to jako chytal. A jasně, že jsem se prostě začal smát, že jo, prostě po nějaké chvíli. Ještě jsem byl jako z normálního světa, tak jsem se tomu začal smát. A on řekl, smích, přejde. Přejde. Takže my jsme ještě zažili nějaký typ iniciace a myslím si, že ženy po všech stránkách jsou mnohem šťastnější bytosti než muži. Bohužel na to leckdy zapomínají. Protože jim pořád ještě tento typ iniciace nebyl odebrán. I když se technologicky o to snaží, ta civilizace o to usiluje, těch porodů, které jsou nějakým způsobem asistované, je čím dál víc. To je jeden fenomén, ale stejně prostě tou matkou se ta žena stává tím, že porodí to dítě. Jo? Nejenom, že ho porodí, jo? Samozřejmě musí
ho nejdřív nějak v sobě nosit, ono v ní zraje, mají spolu nějaký kontakt. Dneska zrovna jsem měl konzultaci, na který mi pán vyprávěl, jak jsem mu vrátil ten pocit té úzkosti té matky, toho strachu, jo, to, jak to dítě je spojené s tou matkou, prožívá s ní vlastně všechno, včetně tohohle toho, což je ohromná iniciace. A ačkoliv technologie dělá, co může, tak stejně ty matky prostě v tomto smyslu jsou prostě zasvěcené. A když vnímáte vibraci bytostí, tak okamžitě poznáte, která žena už je matka a která ještě ne. Jo? Je to jasný. Jo? Já teda poznám i, který chlap byl na vojně. Vlastně celkem jako rychle. Jo? U nás v divadle jsou prostě, kdybychom to rozdělili na půlku, že máme sebou ještě o generaci mladšího, tak toho nepočítám, ale z té naší generace jsme tam 4. Dva jsme byli na vojně a dva na vojně nebyli. A ty rozdíly jsou jasný prostě, jo. Jako okamžitě na první pohled prostě při řešení jakýkoliv situace. Takže u žen je to samozřejmě taky tak, jo. To znamená, že sice dětmi umíme být všichni, nebo jako do téhle situace jsme se všichni dostali, a ženy mají ještě to privilegium, že mohou se stát matkami. Bez toho, aby se toto stalo, by vlastně náš další život vůbec nebyl ani možný, nebyl by myslitelný a nemá cenu o tom ani uvažovat, jo, že by, co by jako bylo, kdyby. Prostě takhle to je, jo, takhle to je dáno. Vím, že někdo třeba nemá rád ten poukaz na nějakou vyšší inteligenci nebo nějakou vyšší sílu, ale přesně si vybavuju, my jsme jednou byli někde v takovémhle podobném prostoru, ale byl to klášter, byl tam takový pán, který nás tam provázel a tam šla taková dáma a ta ke všemu měla komentář. Zdálo se, že to opravdu ví jako i líp než ten pán. A on tak v klidu to nějak jako snášel v počátku a potom jsme byli na nějakém místě a ona zase to jako komentovala a on řekl, tak já vám to teda řeknu. Tady na tom místě, právě tady, došlo k tomu zjevení, jo? Tady byl takový mnich. Ten velice se kriticky díval na život těch jako lidí, jo? Těch neznabohů. Maso jedí a tohle všechno dělají a smilní. Strašná věc. Nechutná. Až ho navštívil anděl. A ten anděl mu řekl, mám pro tebe vzkaz od našeho pána. A on, tak ten vzkaz. A ten anděl řekl, náš pán se tě ptá, proč kritizuješ to, co zařizuje on? A to je taková ta zvláštní jakoby situace. Jo? Řekněme, že v tomto smyslu nemá cenu kritizovat tu situaci, spíše je mnohem lepší přijmout, což je samozřejmě to nejtěžší. Někteří lidé už to opravdu i dovedou. Ale každopádně jsme s tou situací teda konfrontováni. Žena se stane matkou, bez toho bychom tu nemohli být. Avšak, jestliže máme mluvit o tom, co je matka jako životní lekce, tak se ptejme na to, co zažíváme jako děti se svými matkami. Jo, to je vlastně ta otázka. Já vždycky miluju, oni na to někdy upozorňují indiáni. Říkají, vy už to nevnímáte, ale prostě ty matky sedějí někde na té lavičce, tam se někde hrajou ty děti a ta jedna matka říká ty druhý, on nespí, on vůbec nespí. No ten náš taky, on nespí. On furt běhá, on furt něco dělá. No. Není vůbec jako v klidu ani chvíli. A tam si hrajou ty děti. Proč neuděláme třeba takovou jednoduchou věc, jo? Že bychom třeba řekli, prosím tě, Jirko, nechceš říct tady paní tetě, proč nespíš? Vzali bychom ho do hry. Jo? Začali bychom ho vnímat jako partnera. Já vím, že u těch matek je to strašně těžký, zvlášť jako v našem světě, protože indiáni to mají trochu jinak. Jo? Když čtete některý indiánský jaksi analýzy nebo analýzy těch, kteří žijou mezi těma indiánama, tak oni vám řeknou, jsem jednou mluvil s nějakým chlapíkem a on říkal, víte, co je na dětech nejhorší? Říkám, no, je to strašný, celkově jsou děti strašný, jo, ale nevím, co je na nich úplně nejhorší.
Oni generujou věci. Děti generujou věci. My se nám narodili děti, my jsme měli volný byt, normálně v pohodě jsme tam fungovali. Teď se tam nevejdeme prostě vůbec, jo? Jenom věci, věci, věci. A právě ty lidi, kteří žijou mezi těma indiánama, tak oni vám řeknou, ne, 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 jako indián na svým životním způsobu, na způsobu, kterým on existuje, kterým komunikuje, jak on je zapojený do toho kmene, nemění vůbec nic. Nic. Dokonce ani nedělá takový to jako, ty, ale roztomilé, jako dítě, pušim, pušim tě. On to nedělá. Co chceš, chlapče? To už je jako vrchol. Jo, panáčinek to nechá na něj. Chlapec si řekne, co chce. Protože se mu v tom nebrání, jo? Protože má ten prostor. My samozřejmě žijeme velmi, velmi komplikovaným světě. A nevím, jestli budeme mluvit o archetypu matky, jestli mluvíme o archetypu euroamerické matky, anebo matky jako takový, jo? Protože samozřejmě já miluju, nevím, kdo, když mluvíme o tom, že každý z nás měl nějaký kontakt s matkou, já vždycky říkám, že je to takový oblíbený bonmot, když si myslíte, že jste fakt v pohodě, vemte svoji matku na dovolenou. Zkuste klidně jenom prodloužený víkend. Nemusí to být hnedka. Nemusí to být hnedka 14 dní. Tak pak zjistíte, jak hodně jste v pohodě. Takže spíše mluvíme, řekněme o potížích, který má člověk, který žije v civilizovaném světě. Mně se líbí hodně ten jeden jako psycholog, který říká, že pro něj už v současné době už není schopný říct, že tady žije homo sapiens sapiens, jo? Což říkali nám, jo? Že ten člověk je tak moudrý, že on už dokonce i ví, že je moudrý. To nás učili stejně jako mnoho jiných nesmyslů. Tak tady ten psycholog říká, ne, to je homo, možná homo sapiens, ale v každém případě domestikus. To, jako, to je homo domestikus prostě, jo? To je naše situace, to nemá cenu si jako nalhávat, že to tak není prostě, jo? My jsme homo domestikus a pro homo domestikus je matka něco jiného, než pro indiána divokýho, jo? Tento prostě skutečně má jinak, má to daleko otevřenější a hlavně jeho život je řízen rituály, který jsou pevně daný, jo? Například muž, který nebo chlapec, který projde rituálem, který ho promění v muže, už nikdy se svojí matkou nesmí být sám v místnosti. V určitých kmenech. Jo? V jiných je to třeba jinak, ale prostě jsou tam jasně nastavené pravidla. Jo? Jako tak jasně nastavené, že jak ta příroda říká, pozor, jo? Tady jsme vlastně jako v nukleární napěťové zóně. Jo? Samozřejmě je to krásný, že se rodíme. Já jsem jednou vypravil svoji milí, jsem jí říkal, jak je to šílený, když mi ty lidi vypráví o tom, co ty rodiče na ně všechno naložili. Jo, jako. A ona mě tak v klidu vyslechla a pak říkala, a ty bys si myslel, že by bylo lepší, kdyby takovýhle věci jim nakládali nějaký cizí lidi. Já jsem si říkal, jo, to ona má pravdu, že tě to vlastně... Teď je to vlastně v tom smyslu, proto do těch rodin se rodíme, do těch úzkých vztahů, proto když se pak na to někdo dívá z těch karmických pohledů, tak vám řekne, ale ty skupiny těch duší jsou pořád jako spolu, protože právě řeší ty otázky, že jo? A dokud tě nevyřeší, tak se znovu jako potkávají, jo? Jednou v téhle roli, jednou tady v té roli, ale vlastně pořád jakoby ty důležité věci musíme řešit v rodinách, jak je chcete řešit jinak, že jo? Ale když se vrátím zpátky tam, kde jsem začal, tak v té naší civilizované zóně je skutečně velmi obtížný, aby ta matka, když se stává matkou, aby udržela ten nadhled nad tou situací. Jo, celá ta situace, ve které ona je, je pro ní vlastně velmi komplikovaná v tom, aby zároveň nad tím ještě měla nadhled. Jo. Teď to říkala nějaká paní, že se tak přivinula k prsům tu svoji dceru a říkala, ty jsi taková moje holčička. A ona ji normálně odstrčila. A řekl, já nejsem tvoje holčička. Ne? A jako čí teda seš? Já jsem svoje. Jo, tam už jako proběhlo trošku něco jiného, než na co jsme běžně zvyklí. A já se pamatuju, že to znamená, chci tím říct, jo, že na jednu stranu
Ty matky jsou tlačený k tomu, aby to dítě jako zvěcnili, aby se stalo takovou trochu jako věcí. On nespí, on běhá, on tohleto, on nejed. Jo, jako takhle, ale na druhou stranu samozřejmě ta vazba je nesmírně silná, nesmírně intenzivní. A když si vzpomenete na to, jak jste to prožívali jako děti, ne teďka jako třeba, když jste ty matky, jo. Že samozřejmě on nespí prostě, no. Moje máma, že jo, mě strašně pobavila, když jednou říkala, někdo se jí ptal, co jako, jak byste jako vnímala vlastně jeho, jo, jako. A ona říkala, on byl úžasný, skvělý, já jsem ho měla tak ráda. On byl takový vstřícný, laskavý, konstruktivní, přátelský, veselý. Než začal mít ty názory. Tam jako by byla vyjádřena esence. Jako esence toho problému v těch vztazích. Já jsem si uvědomil, jak daleko jsme se dostali v našem vztahu. Když jsem jí nedávno jsem jí právě říkal, hele, to je zajímavý, to vypadá, že tvojí roli prostě přebírá jako moje dcera. Nedávno jsme měli nějaký rozhovor s ní a ona mi hodinu jsem jí teda nechal, že mě zajímalo, jestli má na srdci i něco jiného. A vlastně bylo to jenom o tom, že jako já jsem se jí nepovedl. Ale to mi neříkala moje matka, to mi říkala moje dcera. A já jsem tý mámě říkal, já jsem tý dceři nedokázal říct nic jiného, než to, že vlastně ty si mě cepovala celý život. A že teď už naštěstí v 85 nemáš tolik síly. Ale že to znamená, že tu štafetu teď bude přebírat jako dcera? Že chtěl jsem jako říct něco ve smyslu, že to nebudu asi akceptovat. A ta máma, já jsem si říkal, náš vztah se fakt musel uvolnit, protože ona se fakt zasmála. A on nejdřív řekl, no ale to jinak nešlo. Ale pak jsem cítil, že tam nastoupil ten člověk. Místo té matky tam začal mluvit člověk. Jo? Tam vlastně byla, tam nebyla matka, tam byla lidská bytost. Jo? A to je vlastně to. Možná, že když si zkusíme tady ten problém, protože my ho tady nevyřešíme, jo? My se ho tady možná dotkneme, je to problém, který vlastně v jistém smyslu lidstvo jaksi na jednu stranu umožňuje existenci a na druhou stranu jí znemožňuje. Jo? Kdybych to řekl hodně tvrdě, psal to jednou Jung a já jsem, musím říct, že celá terapeutická moje praxe vlastně to bohužel jenom potvrzuje. Jo? On vlastně říká matka, archetyp matky, pokud zůstane tak, jak je, myslím, že k němu nepřistoupí lidská vůle, lidský vědomí, srdce, jo? Soucítění, nějaký druh jako vyšší vibrace, tak matka v podstatě nedělá nic jiného, než to, že jako dítě počne, vyživí, dá mu nějaký druh schopnosti existovat, to znamená, že ho nějak jako napojí nějakou výchovou, inspirací a pak ho sežere. Pokud zůstane pouze matkou. Já jsem dokonce jednou viděl ve Vatikánovém muzeu. Tam byl, to by mě zajímalo, jestli někdo věděl vůbec, jako, co to jako vytvořil. Jo. To byl kříž, na kterém byl ten Kristus a to i s tím křížem toho Krista požíral takový krab. Jo, takový krab prostě. Symbol pro toho samozřejmě, kdo studuje symboly, tak moc dobře ví, že to je ta matka, jo. Ten rak a krab, to jsou prostě typický pavouk, jo. Typický symboly, jakoby týhletý energie. Dokonce mi jednou říkal, ještě profesor Machovec, to jsem tenkrát úplně úžasnul, on mi říkal, víte, já jsem studoval, ty životopisy těch géniů, no. Pamatujete na profesora Machovce, to bylo vítězství ducha nad hmotou. To byl chlap, který nemohl ani chodit, ten jenom kulhal prostě, hrbatej, kulhavej, měl všechny vady řeči, na který si vzpomenete. Přišel, sesypal se do židle a pak najednou přišel ten duch. Vstoupil do něj a on, ale to mám, to řekni, jak to teda, jo. Spíle, že to přijde géniu. A samozřejmě, že genialitu předávala matka. Tomu synovi, protože jiný to nemohl, ten to nemohl projevit, že? Ty ženy nemohly, se neúčastnili života. A takhle to vyprávěl. Prostě. A samozřejmě, co k tomu jako dodat? Ženy se neúčastnili života, genialitu přenášela matka, tu vášeň vlastně, jo, na toho syna.
Ale on říkal, museli tam být splněný ve všech těch, on říkal, já jsem studoval životopisy géniů 20. století, že ty se rodili vlastně v tom 19. Všude to bylo stejný. Genialitu předává matka, otec musí být slabý, aby nestihnul vykastrovat toho syna, aby ho nestihnul vlastně jakoby, aby mu nestihnul zamezit jako v té chuti do toho života. A matka musí včas zmizet, nebo ho sežere. Říkal, pokud byly splněny tyhle tři funkce, tyhle tři předpoklady, tak to fungovalo. Jo, dokonce já jsem si pak přitom vzpomněl, jak ten Jung popisuje, když mu umřela ta jeho matka. A teď on si kladl otázku, jestli jako neumřela moc brzo jako pro něj. A jeho vlastní matka ve snu mu řekla, pro tebe právě včas. A ještě chci říct, abychom se byli schopni na to podívat z tohohle úhlu pohledu, protože, jak říkám, chodíme tady po zaminovaným poli. Jo. Tohle není jako jednoduchý téma. Jak chcete matce vysvětlit, že brání, dokonce on, mám dojem, že Jung to píše, ten případ té ženy, která popisuje, jak jí 20-letý syn se zabil, utopil se někde v rybníku. A ona vypráví o tom synovi, o vztahu, který měla s tím synem. A pak řekne, no utopil se, no. A pak se odmlčí a řekne, no mnohem lepší, než kdyby ho uvedla nějaká jiná žena. No. Ta vlastní matka. V tomto smyslu, jako chci tím říct, že ten archetyp matky je síla, která takhle funguje, pokud není nějak integrovaná, pokud s ní není veden nějaký dialog, pokud není kultivovaná, tak dělá přesně tohle. Takhle je jakoby, to je ten program, kdyby se to hloupě řeklo, jo? Ten archetypový v hlubinách uložený program, kterýmu se samozřejmě ten člověk musí vzepřít, pokud má splnit tu roli. Ale jak se tomu má vzepřít ta matka, že jo? Která je ta matka? Vím, že jednou, ještě to jsem chtěl říct, ještě jako jeden příklad, který pro mě byl velmi jako mrazivý, ale zároveň velmi osvobozující. Přišla paní na konzultaci a říká, chodí k vám i nezajímaví lidi. Říkám, no, moc ne. A ona, tak tohle bude asi první případ. Pak z ní prostě vypadlo, že ona někdy měla nějaký takový den, takový ten, který člověk nechce, kdy zažíváte jenom jednu katastrofu za druhou. A vlastně i zlouho, ona říkala, to byly věci, které třeba dlouhodobě se na nich nějak pracovala, jo, roky. A ono se to za ten jeden den prostě zhroutilo všechno. Kompletně prostě všechno se to zhroutilo. Já jsem nechtěla nic jiného, než jet domů. To taky nějak nešlo. Nakonec pěšky v dešti, v zimě někam došla prostě. Jenom lehnout si do postele a spát. Nic jiného. No spát to nějak nešlo tak. Člověk si říká, lehnu si do postele, na všechno zapomenu, houbelec prostě, jo. Ta bytost je tak jako navibrovaná, že nic takového udělat nemůže. Takže musela vstát, vytahlo jí to z té postele a namalovala, myslím, že těch obrazů bylo asi 34 nebo 32. Já jsem si říkal, že bych možná o tom napsal nějakou studii, protože to bylo fakt mimořádné, naprosto mimořádné právě naopak, jo, úplně obráceně. Naprosto mimořádné konzultace. Ona mi ty obrázky tam ukázala, ukazovala, jak to malovala, že vlastně ani nevěděla pořádně, co dělá, že pak najednou na to koukala a říká, co to je. Obrazů bylo, říkám, 32, 34 a ona říkala, já jsem jediný, co jsem věděla, že jsem asi tak u pátýho obrazu ve svém životě. Jo, když jsem to malovala, tak mám před sebou ještě 30 dalších, nebo co, jako, jo? Co to jakoby je, ucítila, že to je, že jako kdyby něco v ní prostě predikuje ten vývoj, jako kdyby někdy se to stane, jo? Že člověk jako konečně se ho to dotkne, jako proč tady je, jako na téhle planetě, v tomhle čase. Jo? Ne proto, aby jako pracoval někde, se ze sebe nechal dělat robota. Jo, toho odvádí, jako od toho jeho skutečného poslání. Ale někdy se to člověka dotkne. Jo? Jakoby ten duch se ho opravdu dotkne. A tohle byl ten moment. Jo? A já jsem tak koukal na ty obrázky, a tam byl jeden obrázek, ve kterém ona, to byla ženská postava, předpokládal jsem, že to je asi ona, byla jako kdyby bez kůže, v ohni, uprostřed ohniště, jako kdyby někdo jí prostě hodil do toho v ohně.
A já říkám, tohle je teda hodně zajímavý, jako zajímavá situace. Už jste ji prožila? A on říkal, jo, to už jsem prožila. A jako, co to jako pro vás znamenalo? A ona řekla, to bylo nejhorší období v mém životě. Nejstrašnější období v mém životě. Nejvíc utrpení, skutečně jsem se cítila, jako kdyby ze mě stahnul mě do kůži a pek mě v ohni. A já jsem jí říkal, víte co, nemáme tolik času, abyste to celý vyprávěla. Mě zajímá, jste z toho venku? Jo, tohle už je pryč. Jak jste se z toho dostala? To mě zajímá. Pak si můžeme říct, jak jste se dostala do toho. Ale pojďme se radši bavit o tom, jak jste se dostala z toho ven. A ona řekla, no, bylo to nejtěžší zkouška v mém životě. Já jsem musela do hlouby svojí bytosti pochopit a přijmout, že moje děti nejsou moje děti. To je to osvobození z toho archetypu, jo? To je to uvolnění vlastně té magie, který ten archetyp samozřejmě je nevyhnutelný, jak říkám, bez něj bychom nepřežili. Je náš nejhlubší vztah k našim matkám pramení odtud. Jo? Tam by nebylo by možné, abychom tady existovali, kdyby tento archetyp jako neměl tuto tu sílu. Ale jak říkám, zároveň, pokud zůstane jenom u toho, tak to, co stvořil, zase zničí. Jo? To, co vlastně jakoby vytvořil a vyživil, v pohodě zase sežere. No, je hrozný, že ten kluk je mrtvý, ale je to lepší, než kdyby nějaká se ho odvedla. Jako to mluví ten archetyp, to mluví ta matka. To. Ona to vlastně říká. A tady ta žena řekla, já jsem musela pochopit tady to, musela jsem se protrpět k tomu zjištění a k tomu poznání, že moje děti prostě nejsou moje. To je, proto mluvíme o tom matka jako životní lekce. Jo. Každý. Neříkám, že to zažil v euroamerické zóně úplně každý, ale já si skoro myslím, že nevím, kolik je těch, kteří měli tak osvícené matky, že toto tam neproběhlo. Už tam neproběhlo to jako... Já vím, že vždycky jsem se zkoušel na tu matku, že ty synové se těm matkám zase rodí kvůli tomu, aby těm matkám, těm ženám, jako zkusili přiblížit, co to je jako svobodné uvažování. Jo. A já jsem, když ona mi něco říkala, ty největší nesmysly, jako, tak jsem mi říkal, a jak tohle víš? Jak tohle víš? Protože jsem matka tvoje! Říkal, jak můžeš říct, abych bral tenhle argument vážně? To přece nejde. To není možný. Jo, jako, přece není argument. Jo, jako, to je takový přesvědčení někoho, kdo je ve vleku přesně nějaký takovýhle energie, že jo. Takže jako v tomto smyslu řekl bych, že každý, kdo, a jak říkám matku, jsme tady museli mít všichni, těžko bychom se, oni už ty technologie taky na tom pracujou, jo. Bude to výborný, až tady budou chodit ty roboti. Žádný, matku máte C5, 8, 3, umělá děloha, perfektní. Skutečně jako. Ne. Nedovedu si představit empatičtější matku. Byla z úplně nového druhu polystyrenu. Možná, že se k tomu směřuje. Jo. Já jsem si zrovna nedávno říkal, že jsem docela rád, že už se mě to vlastně moc netýká. A že pokud si budu mít šanci vybrat jako příchod znovu třeba na tenhle svět, jestli mě to vůbec bude ještě zajímat, tak si fakt počkám, až ty lidi zase zpátky budou víc v té přírodě, protože to je nevyhnutelné, jako v tom rytmu. Je to naprosto nevyhnutelné. Jako bude, zřejmě tady ten tlak je velký, jo, na ty roboty a tohleto. A ono tam vždycky se bojuje vlastně s tím duchem. Děláme to dlouho, snažíme se hodně. Teď nevím, jestli jste to zachytili, že objevili dřevěnou konstrukci starou 3 miliony let. 3 miliony let. Dřevěná konstrukce, jo. Nás ještě učili, že nejstarší stopy po lidské činnosti jsou tak jako 2 miliony let, když se tam otloukal nějaký oblázek o oblázek, jo. Jako, ne, dřevěná konstrukce prostě starší než 3 miliony let, no. Takže ono, jako budeme asi zjišťovat trochu jiné věci ještě, než který víme dneska, jo, než který nás jako učili. A ono, konec konců, ta otázka není v tomto smyslu podstatná, protože možná, kdybychom se ptali, co teda s tím, jo? Když je tady matka jako životní lekce, jak zpracovávat tuto lekci teda. Samozřejmě
výborný řešení, dneska jsem o tom zrovna mluvil s tím svým jedním klientem, on říkal, puer eternus, věčný chlapec, vynikající řešení, jo, zůstanu dítětem, matce je 90, já se jí pořád ještě ptám, jako, mami, tohle to, jak to myslíš, jako, můžu? Dovolíš? Skvělý, jo, to jako vyhovuje všem, kromě lidí. Takže jak tuhle lekci vlastně zpracovávat? A já jediný, co k tomu můžu říct, pro mě jako jediný, co opravdu jako v jistém smyslu funguje, a jsem vždycky rád, když mi to některý ty klienti pak vypráví, jakože k tomu došli sami, jo? Protože ty indiáni, jak říkám, oni mají ty rituály, oni to mají vlastně jako ritualizovaný a to učení je moudrý, jo? Oni dobře vědí, proč dělají to nebo nedělají tamto. Tak oni mluví o takzvaném druhém rodičovství, druhý dospělosti, protože představme si, že uděláme ten krok, který je možný udělat. Je mi prostě tolik a tolik, moje matka už jako není moje matka, prostě, jo, je taková paní nějaká, trošku spletená, možná zmatená, jako dobře, jako já k ní můžu, můžu s tou LDNkou úplně jí to aj pomůžu. Ale jinak jsem úplně suverénní člověk, jo, jako nezávislý na těchto kořenech. Ten člověk, pokud jde touhletou zkratkou, tak vždycky zjistí velmi podstatnou věc. Každá lidská bytost, nepoznal jsem výjimku, nutně musí mít a vztahovat se k něčemu, co jí přesahuje. Protože každá lidská bytost jako primárně vnímá svoji omezenost, jo? Vnímá svoji limitnost, svoje prostě jako hranice. A protože vím, že jsem vlastně v nějakých hranicích, ale zároveň vím, že jsem v nějakém světě, který mě naprosto přesahuje, tak potřebuju vztah k něčemu. Pokud tímhle vztahem, protože ono, my jsme mluvili tady zatím jenom z té strany té matky, jako kdyby to byl problém té matky. Není to jenom problém té matky, je to problém i toho, kdo přichází. On přece primárně jako chce tu bohyni, on chce toho Boha. No my vnímáme takhle svoje rodiče. Když jsem slyšel od několika klientů takový ten kruciální moment, kdy mi prostě paní řekne, no ve 14 jsem prostě pochopila, že můj otec není Bůh. A to pochopila ve 14, ale uvědomila si to ve 40. Jo? V těch 14 na to narazila, že otec není Bůh. Pak Bůh nebyl žádný Bůh, že jo? Byl to prostě normální trotl. A pak zjistila, jo, to bylo tenkrát, proč jsem si říkala, že otec vlastně není Bůh. Takže dobře, my můžeme jako odebrat toto svým rodičům, ale co s tím uděláme? Co uděláme s tou energií, o který nutně potřebujeme, aby nás přesahovala a abychom se k tomu mohli vztahovat? Jasně, že u indiánů je to jednoduché, oni vám řeknou, ale vaše matka je tahle planeta. To je matka. To je nás všech matka. V tomto smyslu jsme tady děti, jak jsem řekl na začátku. Všichni jsme děti této matky. A otec, hledáte otce, koukněte se prostě na slunce, jak ráno vychází. To je váš otec, to je otec náš všech, ten všem nám dal život a všem nám ho dává. A někomu to připadá bláznivý, ale divili byste se, kolika lidem tohle pomůže v tom smyslu, že se vztahnou k něčemu, osvobodějí své rodiče od toho, od té projekce božství, kterou samozřejmě zamořují ty vztahy, jak z jedné, tak z druhé strany. Protože kdybyste se o tom bavili s těma matkama, tak vám řeknou, no ale ona, ta neschopnost je strašná. A já nevím, proč on za mnou vždycky znovu přijde. Já bych tak ráda ho viděla, jako na těch vlastních nohách, že? Jo, je to, myslím, že se tomu říká nevědomá identita, jo? Že na jednu stranu ty nohy mu svazuje, na druhou stranu se diví, že neumí chodit a on potom jde zase k ní, protože on zůstává tím dítětem, on totiž neví, jak se nohy rozvazují. Jo? Jo, v tomto smyslu samozřejmě, jak říkám, ten život jako kdyby nebyl možný. Ale pokud se někomu podaří tou vnitřní prací přesměrovat tu opravdovou bytostnou pozornost k našim skutečným rodičům, tedy k velké matce a ke slunci, který taky není ještě, ale můžeme ho klidně tak brát, jo? To není jako slabý tajemství. Slunce není jako slabý mystérium.
Sice jako lidi říkají, slunce, jo, to mi to je jako kupa heli, ale... Ne, je to ohromný mystérium. Kdybyste opravdu zkoumali slunce, tak zjistíte, že to je brána odtud tam a odtamtud sem. To je vlastně, to je ta cesta, o které se mluví. A v tomto případě, pokud to začneme zkoumat a začneme to opravdu studovat, tak to naše duše bude naplněna tím přesahem, protože se můžeme sklonit před něčím, co nás opravdu převyšuje. A nemusíme se klanět před lidma, protože to je blbost. Když se klaníte před člověkem, tak prostě z něj děláte vlastně jako kreaturu. Jo, jako indiáni vždycky říkají, jak můžete vůbec vyzdvihovat nějaký lidi. To je nesmysl. To nemůže fungovat. Jako. Když si chcete něco vážit, přesně, běžte k matce, běžte k otci, živte ty živly. To jsou síly, které má smysl uctívat. Jo? A my tady se chováme, jako bychom chtěli vlastně zmanipulovat. Jo? My bychom nejradši to měli všechno jako na ten knoflík. Jo? Jako, tady oheň, tady vzduch, tady tohle. Takhle to není. Jo? Takhle to samozřejmě nefunguje. A když potom člověk hledá autonomii, hledá mír a harmonii, tak ji najde tady v tom, právě v tom, co jeho rozumu se samozřejmě vzpírá a ten rozum se tomu... Jo, pak jsou ty lidi, co to vezmou doslovně a ty končí v těch blázincích, že jo. Páčovko, otec mu řekl tady to. Já jsem měl jednu klientku, ta mě úplně nadchla. A říkala, já jsem najednou nějakou takovou vizi, že musím zastavit to zlo na té planetě a že to zlo se nejvíc projevuje v tom automobilovém jako průmyslu. A protože jako v Praze je takový velký kruhový objezd na Kulaťáku, tak jsem tam prostě šla a řekla si, zastavím to nejdřív tady na tom Kulaťáku. A když se mi povede jako to zastavit, tak potom se to zastaví jako všude, jo? Ty auta už nebudou moc jezdit. Jako vyřešený ten problém. To jsou ty nabídky z nevědomí. Perfektní nabídky z nevědomí. A fakt šla. A já jsem cítila, jak jsem vedená, jak mám prostě. A fakt jsem prostě, a ty auta zastavovaly. A teď, ale pak jsem ucítila, že z té druhé strany přišly ty zlý, ty temný, tyhle, jo, jako, Ale já jsem říkal, ne, to jako, takhle snadno já mám, jako, nepodléhnu, ne, jako prostě já se jim tak nedám. Byly to lapiduši, že jo, který prostě jich odvezli do toho blázice. A je to, a přitom platí obě verze. Jo, to není jako, že by jedna verze doručovala druhou. Prostě obě ty verze jsou naprosto jako platné. Akorát řekl bych, že to není ta cesta k tomu osvobození. Jo, tam je to spíš cesta k tomu, že člověk narazí vlastně na ten svůj vlastní nesmysl. Proto říkám, že na jednu stranu se je dobrý, když ten rozum funguje, a na druhou stranu je to trochu zoufalý, když ten rozum to jenom jako drží a nemůže vlastně se člověk ani nadechnout, protože ten rozum mu to vlastně nedovolí. Takže pokud bychom, a to je taková, když jsem si o tom uvažoval, tak jsem si říkal, co to je jako matka jako životní lekce. Jo, ten název je skvělý. Matka jako životní lekce. Matka mi přišla dát lekci, že jo. Já tě prostě porodím, vyživím a sežeru. A ta lekce je v tom tak jako, takhle, já nechci sežerat matku, nechci, aby matka sežerala mě, byl bych radši, kdyby jsme mohli spolu žít jako lidi na téhle planetě, jo, když už tady jako fungujeme. V tom já vidím tu lekci. Jo, ta lekce nemusí být jenom v tom, jako proč se cítím tak blbě, proč se matce radši vyhýbám, proč jsem s ní přerušil kontakty, jo, jako to není ještě ta lekce, jo, to je jenom, jako to jsou ty kroky. A opravdu si můžu myslet, jo, že když přestanu, jako slyšel jsem to tolikrát od lidí, a když jsem si říkal, to je teda známka velkého průsadu, já tyhle kořeny prostě přepnu. Jsou to nemocné kořeny, ale jsou to, možná jsou nemocné, ale jsou vaše. Jo, jako skrze tyhle kořeny jsme přišli na tenhle svět, jak jsem řekl hned na začátku. Mám kolegyně a ta vždycky říká, poděkujeme rodičům za tu možnost, že jsme přišli sem. Ale jejich věci nechme jim. A svoje zase ponechme sobě. Každý máme jiný úkoly. Ale toto je to, co nás prostě propojuje. Tak krev není jako jen tak jednoduchá nějaká záležitost, na kterou můžeme mávnout rukou. Takže, jak říkám, tyhle zkratky,
přetnu, odetnu, zavřu prostě. Můžou někomu třeba fungovat, ale věřte tomu, že to není konečná varianta. Protože ten, před tím úkolem budete stejně znovu stát, před tou lekcí. Před tou lekcí. Takže jestliže je tady síla, která má tendenci mě vlastně nenechat žít, a on to někde říká, ještě vlastně to je, to jsem chtěl taky vlastně, si to uvědomu, že tam je to řešení přesně u toho Junga. On říká, vztah k životu, nebo vztah k matce, je vlastně vztah k životu. No, když chcete vědět, jaký máte vztah k životu, tak se zeptejte, jaký máte vztah k matce. Je to vlastně totéž. Jo? A když půjdete trochu dál, to je to, co chci vlastně říct já dneska, tak zjistíte, že to není tak, že život je matka. Ta matka v tomto smyslu stojí mezi mnou a životem. Proto ten vztah k matce je vztahem k životu. Ona, tamhle někde je život, já se nějak vztahuju k matce a dokud ona stojí mezi mnou a životem, tak to platí. Ale snažím se tady říct, že to nemusí tak být. Nemusí to takhle být. Je možno to otevřít, je možno tím projít, je možno tu lekci vlastně jako projít tak, že najednou to není moje matka, ale je to bytost, kterou vnímám jako lidskou bytost, jako partnerskou bytost. Taky víte, všimněte si toho, že i v té naší civilizaci při Biblii se to děje, jo, že v těch generacích se to mění, že vlastně dneska už mají ty rodiče, mladší rodiče, skutečně mnohem partnerštější vztah. A není to jenom proto, že by byly ty rodiče tak osvícení. Často se to vynosují ty děti, jo, že přicházejí už tady s tímhle tím modelem. Prostě to dítě se s vámi o tom bavit nebude. Prostě takhle to je a hotovo. Já jsem ještě zkoušel týma celá čanci, že jo. Jako, proč si to myslíš? Tam tyhle děti řeknou, tohle nesmysl. Jak to říkal ten, to bylo krásný, jak tam maminka se rozkřikla na to dítě svoje, na chlapečka malýho. Tak hele, jestli to nepůjde po dobrým, a on řekl, jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. No, tam už to jde takhle, to už je tenhle ten model, tam už prostě jsou velký pomocníci, velký duchové, takže tam ta lekce možná proběhne mnohem mírněji, jo? Může proběhnout daleko jako prostupněji, ale je to díky tomu pohybu. Díky tomu generačnímu pohybu, který vlastně prožíváme a zaplať mám Bůh za něj. Jo. Takže já bych osobně řekl, chcete-li se dostat opravdu k životu, tak zkuste vnímat, kde matka, a nemyslím ta konkrétní matka, ale to, jak vy vidíte svoji matku, jo. To je ještě jako druhá věc. Já se pamatuju, pro mě byl jeden z největších šoků, když jsem si poprvé nechal dělat jako pořádnou analýzu horoskopu. A ten chlapík, už jsme měli nějaký vztahy, jo? Jako já ho mám ohromně rád, to je fakt můj kolega, velká inspirace. A on se koukal do toho horoskopu a začal vyprávět mě o mých rodičích. Všechno. A já mu říkám, v životě jsem s tebou nemluvil o svých rodičích. Jak to můžeš vědět? Ty znáš moje rodiče. On řekl, ne, ale vím, jak je vidíš. Já nepotřebuji znát tvoje rodiče. Ani ty neznáš své rodiče. Ty nevíš, kdo jsou tvoje rodiče. Ale v horoskopu je napsáno, jak ty je vidíš. To já si z toho horoskopu přečtu. A proto ty si myslíš, že já nemluvím o tvých rodičích. Mluvím o tvém pohledu na tvoje rodiče. O tvojí interpretaci. Jo? A to je vlastně to, na čem je třeba pracovat. A to se snažím vysvětlit, že to je ten klinč. Jo? Že z jedné strany tady přichází někdo, nějak nastavený, z druhé strany je tam někdo jiný nastavený, samozřejmě nějak se museli domluvit, že opáč, jinak by se nemohli narodit jako členové jedné rodiny, ale když bych to hodně zjednodušil, tak bych řekl, ptejme se, kde obraz matky stojí mezi mnou a životem, proč nemůžu do života, proč nemůžu do toho života, proč to jako nedovedu, jo, jestli jsem nasraný na matku, nebo se jí bojím, nebo co já vím, nebo naopak, jako je to takovej vrchol, že si nedovedu ani představit, že já bych mohl být takovýhle člověk, jo. A tak dále. Pak nemohu, pak ta lekce není ještě zpracovaná. Matka jako životní lekce si myslím, že je ta výzva k
tomu jí udělat jí úplně to stejné, co ona mě. Přijmout, vyživit, odvrhnout. Já bych řekl překročit. Jo, jako překročit, jako, protože nevím, jestli jste to někdy zažili, ale ono je to někdy fakt neštěstí, když ty lidi spolu nemůžou komunikovat jako lidi, s každým jiným. Jo, to vám, já se vám dužím, mě tohle řekla jednou moje dcera. Tohle mám jenom s tebou. Tak rozumíte? Já jsem se tam jsem si to jako uvědomil, jo, že vlastně ta projekce, ten obraz je vlastně fakt jako ohromně silný. Jo. Proč jako takhle alergicky reaguju jenom na tu matku, jo, nebo na toho otce? Proč když udělá to stejný někdo jiný, proč na to takhle nereaguju? Jo? Řeknu si, chudák, on je nějaký takový, ne? Jenom s tebou. A od tohoto se osvobodit samozřejmě vyžaduje jako velkou vnitřní práci, ale to si myslím, že je ta lekce. Matka jako životní lekce je si myslím toto. Jakoby pochopit, že je to určitý druh. Prostě archetypový energie, to znamená daný, ale ten člověk není. Žádná žena není, jenom matka. Jo? Není. Ale z druhé strany, když jsme teda ty matky, nebo ty otcové, tak se zkusme zeptat sami sebe, kdy sami sebe redukujeme jenom do tohoto systému? Když si myslíme, tamhle někde se bavím s někým a bavím se s ním úplně normálně a volně, ale najednou přijde moje dcera. Počkej, to není tak jednoduchá věc, jo? Protože prostě jo, je tam jiný druh, jako napětí, jiný druh úzkosti, jako to víš, že to dáš, jako hele, buď spojit, a to se doma vykvajzní, jako řekneme někomu, že jo? A máme ho taky rádi, jako. Ale najednou říct tohle svojí dceři, hele, to se vykvajzní, ne? To asi neuděláme, že jo? Řekne, hele, počkej, tohle jako si promyslit dobře. To znamená, jo, toto je ta úroveň, která, jak se snažím říct, pro život je velmi prospěšná a ten život vlastně umožňuje, ale pak je určitý moment, kdy už pro ten život je naopak velmi nebezpečná, spíše ochromující a vlastně znemožňující další vývoj těch vztahů. Tak já jsem se pokusil to říct v nějaký zhuštěný formě, protože, jak jsem řekl, to není možné vyčerpat, jo, tohle téma. A ani nevěřím tomu, že by někdo z nás po tomhle večeru byl třeba lepší matka nebo lepší otec. To já jsem v tomhle celkem střízlivý, ale je možný, že nás to třeba může přivést na jiný typ úvahy, jo, na jiný typ pohledu, třeba na některé věci, které nám přišly automatický a přece a jasný. Já vždycky jako žasnu nad tím, když mi moje matka a je schopná to do dneška ještě říkat, jo. Ale já tě znám, já vím. Se říkám, člověk, který v životě mě nenechal prostě se projevit, jako. Co ona od mě, jo, třeba je tak jasnovidná, že to ví i bez toho projevu. Ale mám trošku jiný podezření. Opravdu mám dojem, že nám se jako lidem začíná dařit spolu. Teď se jako pomalu setkávat, jo, jako pomalu, velmi opatrně, jo. A fakt zaplať pánbůh, že těch sil už jí taky ubejvá, že? Nedávno mi říkala, že ona má takový zvláštní typ jako toho sebeobelhávání, že místo toho, aby skutečně jako šla do té reflexe, tak radši jde do té deprese. Takže měla v poslední roky fakt jako docela hustý deprese. A teď mi říkala jednou, byla z toho zase trochu venku a nějak jsme se trochu víc jako bavili. Většinou ona mi vypráví nějaký jako ze svého života a pak říkala, hele, na té deprese to není jako úplně tak jako, není úplně zbytečný, jo? To člověka i něco naučí. Jako. A já mám pocit, že tam to vidím, jo? Že jí to třeba opravdu něčem jako líp učí a že třeba možná... Teď naposled, jak říkám, že jsem měl cepovat vlastně celý život, jako prostě. Já jsem musela. Myslím, že tohle jsme se před 10-20 lety takhle bavit nemohli. Jo? Ale to není podle mě jenom daný jí, to je daný i jako tím, s čím přicházím já. Jo, že vždycky je dobrý, všimněte si, k čemu vás nutějí ty rodiče, že jo? K útoku, k odporu, jo? K těmhle těm jako infantilním vlastně reakcím. Jo? Ale to nemusíme takhle dělat. Jo? Vždycky, podle mě, jako
nejlepší je ta možnost, když někdo, a je jedno, kdo to je, když jako převibruje v tom vztahu, jo? Že někdo to drží furt, jako já jsem tvoje matka, že já otec, jako je, tak proč nejseš můj otec, jako jo. Ale když někdo převibruje na tu úroveň, nejradši to mám, jak to říká ten Buddha, že jo? Jak někdo měl tu přednášku a jednou tam přišel ten jeho fotr a říkal, proč ho posloucháte? To je budiš k ničemu. Utek od ženy, utek od svých povinností, to je prostě jako asociál. A Buddha se mi usmál a řekl mu, pane. Jo, a řekl, já to vím přece, když jsem jeho otec. Pane, ten muž, kterého hledáte, tady není. Jo, a to je to, on prostě převibroval. Ten problém vlastně není už živený, není krmený, jo, protože nemá kdo by, jako, jo, kdyby mu řekl, pojď teďka do prdele chvilku a pak ne, prostě, pane, ten muž, kterého hledáte, on tady není. Zkuste to někdy říct. Co je dětem? Nebo svým rodičům? Maminko, ten chlapeček, který ho tady hledáš, on už tady není. Tak. Snad jsem to řekl aspoň trochu názorně. Má někdo k tomu něco, čím bych chtěl to někam posunout, co nebylo jasné? Jak říkám, neusilujme o vyčerpání tématu, jo? Když se dotkneme něčeho, co nás nějakým způsobem aspoň jako obohatí, tak zaplať pánu za to. Protože se pohybujeme v houští. To je velmi hustý houští. To přijde. To máme v plánu. Bylo by to hezký, že? Aby to byla taková prkačka s těma rodičema. Budeha to jsou Jošua Nazarecký a matka. Já miluju ten vtip. Jak Ježíš někam přijde, že jo, do té vesnice a teď oni se chystají kamenovat tam tu paní. A ona to kouká a říká, chcete jí kamenovat? No, nějak sesmělnila, tak se tady řeší jako kamenování. A ten Ježíš jako má takový právě dobrý návrh, že jo, řekne. No tak kdo teda je sám tady v tom smyslu bez viny, tak teda hodí tím kamenem. A oni zahodí ty kameny. A jenom zezadu přijde nějaký šilý šutkák a rovnou zabije jednou ranou. A Ježíš se otočí a říká, matko. Je mnoho vrstev na té vrstvě a čím díl po něm budete rozjímat, tím víc vás bude bavit. A myslím, že bude ukazovat i vlastně směrem k té vaší otázce. Protože on má někde Jung nádherný výklad, kde ukazuje, že tyhle ty obrazy toho bytostního já, ať už je to třeba Buddha, anebo Laoce, anebo ten Ježíš, že oni ty obrazy odpovídají víc, abych řekl víc jako té kultuře, víc tomu ritu, než tomu konkrétnímu člověku, jo? Protože to mi zase vyprávěla jedna paní, která měla sen, ve kterým se účastnila nějaký bohoslužby a tam ty lidi jako byli na té mši a tady byl ten kříž tam, a ona na něj kouká a tam jako nebyl ten Ježíš. Jo? Otočila se a tam byl vzadu a to tam nějak pokuřoval. A nevím, co dělal, ale prostě byl hodně v pohodě. A ona říká, ty nejseš na tom kříži, tam jsem nikdy ani nebyl. A nevadilo by, nebude jim to vadit, jako, ne, to oni mají, já to vnímají. To oni mají jako jinak zaměřenou tu pozornost. Jako. A to znamená, že na to upozornil i Jung, že vlastně jakoby potřebujeme samozřejmě obraz bytostního já, tedy toho duchovního cíle, ale ten obraz vypovídá víc o té kultuře, než o tom, kdo je nositelem jaksi toho zdroje. Jo. Říká to i Hawking, on říká, že když se podíváte na Ježíše jako na člověka, nebo na Buddhu jako na člověka, tak v ním tak jste na vibraci třeba těch tisíc, kde on tvrdí, že to je nejvejš, kam člověk může dojít, ale že
jak křesťanství, tak buddhismus už dneska jsou, křesťanství je nějakých 150 a buddhismus na tom není o moc líp, jo, v tom, on je trošku lepší v tom, že je takový otevřenější, jo, takže takhle hluboko se nedostal do té roviny toho strachu, ale vlastně se, hodně se vzdálil, takže jako, co znamená vlastně jako obraz jakoby Ježíše a jeho matky, jo, buď to bereme tak, jak nám to... Překročil to s tou matkou, taky překročil. Já bych řekl, že to, že já myslím, že to udělal určitě, že to udělal velmi, velmi brzo. Indiánské se to udělal. No, no. Určitě to tak je. Já dokonce, existuje krásná knížka od Honzy Konfršta, která se jmenuje Poutník, a on tam se pokouší jako vyprávět ten Ježíšův příběh pohledem jakoby bratra jeho. A ten tam boří všechny ty mytologizace, které jsou jako navrstvené. Dokonce jde tak daleko, že říká, ale to nebylo žádný, jaký početí, ne, prostě ona byla znásilněná, jo, ta žena byla znásilněná, oni chtěli samozřejmě ukamenovat, exkomunikovat a přímo nějaký rabín říká tomu Josefovi, ty si musí vzít za ženu nebo ji zabijou, prostě. Jo, on to tam přímo takhle, jako, to je vždycky, ono je, víte, nejsložitější je to, co se snažím říct, je jako náš, jako, já nevím, jestli se tomu dá říct jako reálný život, ale ten život, jakoby, jako ve tom 3D, my žijeme v tom 3D a pak máme něco, co mytologizuje náš vlastní život. Že? Když vám někdo bude vyprávět příhody ze svého života, tak můžete vidět, jak se mytologizují postupně. Jo? Vy jste u toho třeba byli, vy víte, jak to bylo. A on vám to po 20 letech bude líčit jako tam, nebe se odevřelo a takhle přes mraky prostě jako projelo a anděl se stoupil. Jo? Protože takhle to vlastně je, jo? Jako ta duše přirozeně mytologizuje, a myslím si, že to je v pořádku. Jo? To bych jako ne, rozhodně nekritizoval, ale řekl bych, že v tomhle případě je právě velmi zvláštní, že o nás, o naší kultuře vypovídá ten vztah k té Marii. To, jakým způsobem bylo to ženský potlačovaný. No, nemluvím teď o tom, jak to měl Ježíš jako se svojí matkou, ale v tom smyslu toho ženství, jak naše kultura vlastně první, co začala dělat, bylo jako, že vytlačovala ten prvek skoro až jako, jako kdyby byl jako se skřípáním zubů trpěný, jako, že co máme dělat prostě, jo. Nějak se narodit musel. Jak si to vysvětlíme, jo. Teď vysvětlujte sedlákům něco o neposkvrněném početí, jo. To musel přijít Jung, který, ale jak to budete v 5. století, asi nebudete sedlákovi vysvětlovat, že duchovní početí je skutečně čistý, že jo. Jo, že když ve vás někdo zase je jako duchovní obraz, tak skutečně proto nepotřebujete ztrácet panenství ve smyslu, když jste žena. Že? Jako to je tím myšlený, jo? Jenže to křesťanství podobně, protože ono přecházelo hodně jako z římského uvažování, tak ono jako se snaží, já bych tomu řekl, jako materializovat ty vize. Jako snaží se vlastně jako vnutit těm lidem, který mají ten selský rozum a moc dobře vědí, že jak se rodí děti. Ne, to vy tomu nerozumíte. Jo? Vlastně musí znásilnit jejich jako vztah k přírodě. Jo? A to všechno je samozřejmě vztah k té matce, jo? K tomu ženství. Jako na té archetypové rovině ty zranění jsou ohromné a hluboké. Kam jsme my vlastně došli v tomhle smyslu. Proto ten Jung se tak radoval. Když myslím, že nějaký papež, jestli to bylo v roce 56, nebo nevím přesně, co to bylo za letopočet, ale ten Jung to ještě zažil, kdy bylo kanonizováno papežem na nebevzetí Panny Marie. Jo, protože on říkal, toto je ohromný pohyb v našem společném nevědomí, protože když už to uznali i v Římě, tak to tak máme všichni. Jo, Řím není jako nějak progresivní, jako nejdou s praporem vepředu, jo. Oni vždycky uznají, když už to tak mají všichni, tak oni řeknou, tak to, tak to tak je. Takže proto Jung z toho měl radost, protože věděl, že už to tak opravdu je. Jo, že v nevědomí našem společným ten ženský element, už konečně ten mateřský, je teda emancipovaný. Jo, že má právo na svou existenci, na svou autonomii. Tak tohle bych řekl, že je pro nás mnohem důležitější. Jo. Jinak mě by to teda samotně zajímalo, to je Ježíš se svojí matkou. Hodně to určitě záleželo i na ní. Ale říká se, samozřejmě zase je to jako kanonizovaný příběh, kdy Ježíš poprvé měl kázání v nějaký kapli
A tam byl slepý jasnovidec, který řekl, a teď už můžu umřít, protože jsem se tě dočkal. A tam Marie údajně měla říct, to je můj chlapec. Jo, něco v tom smyslu. Jako. A on prý řekl, tvoje srdce bude sedmkrát ještě probodeno, než on dojde konce své cesty. Ženo, myslím, říkají ženo, jo, jako v jistém smyslu, je to, takhle je to kanonizované, já jak říkám, jako konec konců, ta vaše otázka míří podle mě ještě do takových vod, na který mě nedávno upozornila jedna moje kolegyně, když říkala, ale přece každý, kdo myslí vážně duchovní cestu, tak musí narazit na stopy Krista. Nemůže se jim vyhnout. Jsou tady. Tady bych řekl, že je síla té vaší otázky, jo? Jak to teda měl nebo má. Já si furt představuji, že asi celkem dobře. Dneska ty vztahy se tak trošku jako neničí dětmi a rodiči. Tak jestli třeba to tak není nakonec správně, nebo jestli to nebylo v minulosti ještě horší než dnes. Já nevím, jestli je to horší nebo lepší. No, rozhodně je tam jeden kód, který je dobrý, že se už teďka mění. A to je ten kód cti otce svého a matku svou. Protože on sám o sobě je sice v pohodě, ale úplně se zapomíná na to ctít to dítě. Jo, tady je dítě tlačený k tomu, aby ctilo své rodiče, což v podstatě znamená, je vydaný rodičům naprosto na pospas. Dělejte si s ním, co chcete. Ono vás musí ctít. A zapomnělo se na to, že se musí ctít všichni členové rodiny. Jo? Ale díky Bohu, já si právě myslím, já jsem velmi zvědavý, kam se ty vztahy budou vyvíjet. Protože buď, no to uvidíme konec konců, to jako, my to už zažíváme. To, co vidím zatím já, je spíš to lepší. Jo? Vidím, že rodiče ke svým dětem přistupují víc partnersky, že jsou donucený k tomu i ty učitelé jsou k tomu donucený přistupovat víc jako partnersky, jo? Že vlastně už to není, jako tady si sedí, držovou prostě a no, počkej, až na tady přijde. Takhle už to není. Už to prostě není. Jo. Je to partnerský, je to otevřený, je to mnohem víc přátelský. A vzpomeňte si, když ty první ženský s těma dětma takhle chodili po těch ulicích, jak je zastavovali, já jsem u toho několikrát byl, chcete to zabít to dítě, mu zničit páteř, jo? Tam bylo cítit ta setrvačnost jako toho starého modelu. Přitom, kdybyste se zeptali Indiána, jak se cítí dítě, který umyjete, zabalíte, strčíte ho do toho kočáru, jak se to dítě cítí a proč asi řve. No, ale to už dneska víme. To už nám nemusí nikdo jako nosit od Indiánů. To už vlastně jsme zachytili. Ještě máme, ano? Já si myslím právě to, o čem mluvíte. Ten vztah mezi matkou a synem, nebo prostě dětskem. Jak jste teďka i narazili, jak tady byla ta otázka, prostě ten vztah, jaký měl asi Ježíš vztah ke své matce. Vy jste teď pověděl jednu myšlenku, že se potlačuje to cti otce svého i matku svou. Jo, že se to dostává do roviny. A já si myslím, že právě, když já poslouchám vaše přednášky, tady je jedna věc, která my hledáme moc věcí, řekl bych samostatně. Protože mluvíte o Indiánech, tam byly věci jasné. Jo, a tady byly také věci jasné. Pokud chlap byl správný chlap, ženská, správná ženská, správná matka, tak to děcko, samozřejmě to děcko se starali a to děcko automaticky ctilo. Jo, to jsou určité věci, které my dáváme, jakože samo si a dělat, ale přitom ti, kteří jich vyžadují, nedělají to, co by mě dělali. Proto třeba ženské, jak se praví, ženské budou dobré ženské, až chlap bude dobrý chlap. Až si každý budeme plnit to, co máme vlastně, vy jste to tady už vzpomněli, jo, že? Co tady na tom světě hledáme, proč tu jsme? Jo, jestli se vrátím znovu, nevrátím znovu. Takže já si myslím, že
V podstatě jde o to, aby každý z nás našel, co má dělat. A jak se má chovat tím ostatním a potom to bude plně. Já si to myslím taky. Akorát někdy narážíme na to, že to úplně ještě, že některý lidi si myslejí, že to není tak, jak by to mělo být. Ještě k tomu dodám, že možná někdy hledáme něco jiného, než bychom měli hledat. Přesně. No. Protože jako když potom zjistíte, co to je opravdový duchovní vývoj, když se dostáváte trochu dál, tak zjistíte, že vlastně se vzdáváte odporu vůči tomu, co je. No, pro mě vrcholu dosáhnul Hawkins, když říká, evoluce a stvoření je totéž. Evoluce a stvoření je totéž. Jako, jestli si někdo myslí, že prostě současný stav světa je nějaký, jakože to nemá tak být, tak asi nechápe, že evoluce a stvoření je totéž. Mezi tím vůbec není žádný rozdíl. A jako, když chcete dojít od někud někam, tak hold musíte dělat nějaký kroky. A jestli zrovna cesta vede blátem, tak vede blátem. Jo? Spíš bych řekl, spíš bych se pozastavil nad tím, když v blátě se setrvává zbytečně dlouho. No, nad tím bych se pozastavil. Ale jinak jako nepřijímat současný stav je totéž, jako říkat, že to takhle by jako nemělo být. Jo? A ono to pak člověka udržuje v nějakých takových zvláštních jako poluhalucinatorních stavech, že jo, prostě. A projekcí. Mě zajímá váš názor ještě, protože dneska se hodně mluví o tom, jaké já mám práva, na co já mám právo. A když se vzpomene, že někdo by měl něco udělat pro někoho druhého, o oběti se strašně málo mluví. Že jak se vzpomene oběť, tak každý, jak když píchne do včelí hnízda. Proč já bych měl se obětovat pro druhého, proč já mám právo na to být šťastný? No, to je tak široká, tak hluboká otázka, že už bych se do ní teďka nepouštěl. Nechal bych to tak, jak se to řekl, protože tak je to úplně, myslím, a tohle myslím, že tomu všichni rozumíme. A určitě si o tom každý něco myslí. Tak ještě má někdo něco? Vy jste ještě? Pardon. Mě tam ještě zaujala ta vaše myšlenka, jaký máme vztah k matce, takový vlastně máme vztah k tomu životu. Mm-hmm. Tak jenom jestli byste to taky ještě mohla trošku rozvinout, jestli vlastně, když zlepším vztah k té mámě, anebo jestli přesto jít jako zlepšit vztah k tomu životu, jako nějak si to vylepšit bez toho, aniž bych se ptal teda té matky. Víte co, tam je důležitý, já jsem se snažil to říct, tak to ještě řeknu trošku jako pomaleji. Skutečně bychom si mohli představit, že můj vztah k životu nebo můj vztah k matce je vlastně vztahem k životu. Většinou můžeme slyšet od lidí něco, jak je jejich matka strašná nebo nějaká. Nemusí být jenom strašná, nějaká. A pak jim zkuste říct, mluvíš o svém vztahu k životu. To může tomu člověku totiž pomoci, aby trochu uvolnil právě ten vztah k té matce. Protože, jak jsem se snažil říct, ta matka ten život vlastně supluje. Ona není tím životem. Ona, matka nerovná se život, jo? Je to velmi významný samozřejmě faktor, který nemůžeme jaksi abstrahovat, ale je to faktor, který vlastně musíme překročit. Proto já jsem to, ten Jung už to nikdy neříká, ale já jsem to zjistil, když jsem se těch lidí vyptával a zkoumal jsem s nima tyhle ty jako jemné záležitosti, že skutečně dokud totiž je můj vztah k matce jako determinující, tak já vlastně k tomu životu nemůžu. Ono je to, já můžu na ní nadávat, že ona je žába na prameni, která mě tam jako nepustí. Ale není to tak. Jsou to moje projekce, které mě tam nepouštějí. Ta matka v jistém smyslu je v tom jako úplně nevinně. Jo? V horším případě do toho pak se aktivně účastní hry. Jo? To je hyper vtažená do hry a prostě jako jede. Jako. Jak říká někde Erik Berne, že když jako je někdo alkoholik, tak to je jako společenská hra. To samotného toho člověka nebaví a musí tam být prostě přinejmenším jako třeba manželka, která trpí. No. Jinak ta hra prostě není zajímavá. A teď si zkusme představit, že ta matka, že jo, tam je a účastní se hry a prostě taky trpí, no tak prostě hra je dobrá, hra jde prostě. Oheň má potravu. Emoce startují. Takže pokud by toto člověk si myslím, lépe si může uvědomit, že si myslí něco o životě a něco o matce, ale že to je vlastně to též. A že opravdu potřebuje
jakoby tuto cestu otevřít. Jinak ten řík, jinak neví nikdy, co je, on to, ten Jung to často používá. Ten termín je tak jako okřídlený, že může někomu už připadat banální, že mnoho lidí se stále dívá na svět z rohu dětského pokoje. Tohle, když si uvědomíte a opravdu jako bychom si to pustili, tak to je tak mrazivý, že to je víc než všechny horory. Že žijeme ve světě, kde zřejmě mnoho lidí se na svět dívá z rohu dětského pokoje. A tohle je tím myšlením. No, můj, jako co by, kdyby, no tak radši ne, nebo no, tohle. Ale ve chvíli, kdy vlastně tuto otevřu, to znamená, že uvědomím si, že to je projekce, že to je jenom obraz, obraz, který nemusím se jim řídit, tak pak se může stát, že ke mně opravdu přijde život. Jako život. A pokud někoho zajímá, co je život, tak si zase myslím, že život rovná se duch. Že to je totéž. Duch a život je totéž. Prostě mezi tím není vůbec žádný rozdíl. Účast na životě je účast v duchu. Účast v duchu je účast na životě. Tak tím bych asi to opustil, tady už máme skoro tmu. Vy jste ještě chtěla. Ježiš, teď se to rozjede. Když jsem to tak dobře pochopila, tak to znamená, že tu matku, když přijmeme se vším, nebudeme ho mít, ale přijmeme ho s láskou, tak přijmeme ten život vlastně. Přesně. Já si myslím, že to je úplně přesný. A možná, že říkáte, když přijmu s láskou matku, přijmu s láskou i život, že je možná v něčem skutečně, jako pro nás ta cesta přijmout tu matku, vlastně přístupnější, než když vám někdo bude říkat, přijměte život, jo? Protože co to jako je vlastně ten život, zvlášť, když, jak říkám, dokud tam stojí tohle. Jo? Někde jinde, na jiném místě ten Hawkins pořád vlastně zdůrazňuje, že celá naše duchovní cesta na této pláni není nic jiného, než cesta vzdávání se odporů. Jo? Naše kultura a naše civilizace je vlastně postavená na odporech. Jako prostě odpor, to je, jako by se skoro dalo říct, jako normální. Přitom, když se člověk trošku jako probere, tak zjistí, že ty odpory jsou to, co nás drží v rohu dětského pokoje. No tohle je to, co nás tam drží. Když se vzdám nějakého odporu, můj svět se samozřejmě zvětší. Vzdám se dalšího odporu, svět je ještě větší. Jo? A vzdávám se postupně odporu a svět prostě je stále a stále větší a větší. V tom určitě to je. Děkuju. Tak poslední otázka. Ano? Na vás ještě vidím, tam je už. Mohl já to řeknu velmi, velmi jednoduše. Jo. A omlouvám se, bude to zjednodušený, bude to jako vlastně fakt, jako, ale zase zkusím jít na tu kost. Když zkoumáme právě ty způsoby, kterými ta bytost přichází do tohoto světa, tak ta bytost, která se má stát mužem, tak přichází primárně přes ženu, přes vztah k ženě. Proto právě vztahy v rodinách mají tak silně incestní ráz. Vždycky to tak bylo. Když pozorujeme vývoj lidstva, tak nejzajímavější projevy nevědomí jsou u faraonů, u císařů a u těch týpků prostě, který si jako mohli dělat, co chtěli. Většina ostatních lidí má nějaký pnutí, ale nechaj si zajít chuť. Jo? Jung někde říká, že existuje put, který vede jako dovnitř, teda incestní, řeklo by se, on mu říká endogamní. Ten endogamní put je put, který říká, partnerka musí být z nejbližšího okolí. Matka, sestra. To je, a ten put máme všichni. Pak je put, který je exogamní, který říká, partnerka musí být co nejdál. Tyhle dva pudy spolu vedou samozřejmě dialog. Jo. A on tvrdí, že proto právě u těch kmenů indiánských, třeba kde jsou si ty lidi tak hodně blízko, tak oni musí mít jako velmi pevný a přesný ty tabu, aby je nepřekračovali, protože ty pnutí prostě jsou nějaký, jo, a musí se s tím pracovat. Ideální samozřejmě je, když potom třeba vám říká, že v dnešním světě jsme dosáhli situace, ve které
Každý každému je vlastně jakoby cizincem. To znamená, že vyhrál exogamní put. No tak co se asi stalo s endogamním? No, se stoupil do nevědomí, že jo? A tam jako dělá to pnutí. Tam dělá to pnutí. Proto ty incestní, jako řekněme, pnutí jsou velmi silný. Jo, a právě, když jdete teda hlouběji v této úrovni, tak zjistíte, že to je proto, že ten, kdo se má stát mužem, tak přichází přes vlastně milenecký vztah se svojí matkou. Ona je prostě jeho ženou ve chvíli, dokonce Dalaj Lama vám řekne, že v ten moment toho milování, tam je ten, kdo přichází, se miluje s tou ženou. Ten otec je tam jakoby prostředníkem. A obráceně je to stejný. Když přichází žena, ona se miluje s tím otcem, s tím mužem. Proto ten vztah je takovejhle. Jo? Když se na tohle budete ptát, tak samozřejmě, já bych to řekl jednoduše, vztah syna k matce na duchovní úrovni je jeden z nejsilnějších vztahů, který existuje. Vztah otce a dcery na duchovní úrovni je jeden z nejsilnějších, který existuje. Občas tvrdím, oni si to klasický, jo? Úplně klasicky nedorozumění ve výchově. Samozřejmě, že otec zpočátku vnímá nepodmíněnou lásku své dcery. Čím je dcera menší, tím zřetelněji jí dává najevo. Muži jsou už takový, že mají dojem, že když k ním přichází tento typ lásky, že to znamená něco o jejich perfektnosti. Oni si jako neuvědomují, že ten vztah té ženy, té dcery, je vlastně bytostný. To je jasný, když jsem tak skvělý, že mě takhle měl. Tam začínají ty první hluboký zranění. Jo? U té matky je to stejný. Já vždycky tvrdím, že vlastně, jakoby, když ta ženská duše, nebo ten, kdo se má stát ženou, vlastně vidí toho muže v nesnázích, no tak vidím ho v nesnázích, no tak já mu zkusím pomoct. By stačilo trochu otevřít srdce. Trošku jenom. Pak na to kouká, že jo, prostě, co má za fotra. A vlastně z druhé strany je to velmi podobný, jo, ten mužský element, ten logos, si říká, no ta žena je úplně prostě skvělá, jenom kdyby tu mysl trošku odevřela, jo. No pak kouká, že jo, na ty argumenty. A takže jakoby toto, proto ta vaše otázka, vidíte, chtěl jsem být stručný. No, takže vlastně ona říká, ta odpověď říká, duchovní úroveň, duchovní propojení čerpá syn skrze matku a matka skrze syna. Dcera skrze otce a otec skrze dceru. Ale sociální život, který se mnohem víc týká vědomí, čerpá samozřejmě dcera skrze matku a syn skrze otce. Jo? Proto bychom mohli říct, že to, čím ten člověk je, je propojeno jaksi křížem, muž, žena, syn, matka, dcera, otec. A to, čím ten člověk se jako stává, jakou roli hraje v tomhle světě, to jde přes to stejné pohlaví. A dokonce, když to budete pak sledovat, tak zjistíte, že jsou tam ty rytmy, kde jako zpočátku to dítě samozřejmě potřebuje primárně tu matku, že jo? Ale pak už hledá toho rodiče, skrze kterého se bude učit tu roli. No, to znamená, že ty dcery vlastně dál zůstávají spíš s těma matkama a učí se, jak být ženama, jo? Jak se zvládnou domácnost a takhle. Zatímco ten syn, ten už prostě se učí, jak teda štípat to dříví, jak to udělat, takže si to utahnou, tebe nešroubit, proč to furt kape, jo? Jako, a rozčíle se stejně jako ten jeho otec a tak dále. Učí se to takhle prostě, učí se to. Jestli to je trošičku jako srozumitelný, jo? Jako bytostní věci jsou polarizovaný, ale sociální věci, tam se to učíme takhle. A samozřejmě někdy se bohužel učíme od těch matek nebo od těch otců i to, jak to radši nedělat. Ale myslím si, že trochu lepší je ten pozitivní vzor. Tohle zasvěcení, jako zaplať pánbu, že to ještě furt funguje. Aspoň trochu. Až to bude celý přes tu umělou inteligenci, tak to myslím, že... Já doufám, že my se toho už nedožijeme, ale jde to rychlejc, než to vypadalo vždycky. No. Tak já nesmírně děkuju, jak jsme se krásně ponořili do tmy. Věřme tomu, že přibývající vnější tmou přibývá vnitřní světlo.
Pokud někdo se bude chtít zdržet, ještě my vlastně teďka jsme si říkali, že dáme asi tak 15 minut takovou jako přestávku. Vydechněte si, prej tam je i nějaký připravený možnost se jako zrestaurovat. A my bychom s Ondrou tak třeba za 15, za 20 minut ještě jako pro ty, kteří budou chtít, zahráli. A tohle, o čem jsme tady mluvili, bychom se snažili vyjádřit hudbou. Řekli jsme si, že náš ten poslední vstup nazveme Řekni to písně. Zatím moc krát děkuji. Děkujeme.